Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme escape z nějaký farmy. Takže jo. Jsme farmáři, který jo. Utíkají před vlastní farmou. Je to taky trošku divný, ale všimni si toho, že tady máme krabičky, které jsou trošičku divný. Proč? Ty oči. Jo, tak jo, ty oči, ale jinak to celkem jako sedí, bych řekla. Jo, víš, ne, my nemáme farmu. Tenhle jo, my jsme... Týpek. Má farmu a my před ním utíkáme, protože jsme ho třeba chtěli okrást o krávy. Jo, jo. Okej, okay, Venda se nám rozložil. Hned na začátku, skvělý. Mlíko, tady je mlíko. Takový to, Miko, já bych chtěl ještě Miko. V čem to bylo, lidi? Nevím. Ty to nevíš? Ne. A sbírá tam cukr a jakoby sundává z něj mravence. Takže mi napište do komentářů, z jakého filmu to je. Myslím si, že asi nikdo neví, ale dobře. Dobrý. Tak druhá nápověda, Vendo. Jeden film, stále, oni jsou dva, jo. Jako jednička a dvojka. A jedničku jsme už jednou měli takhle ve videu. Nevím. Venda moc nekouká na filmy. Ale kdo to ví, tak mi to napište do komentářů. Nekoukám na český filmy. No, právě. Ok, teďka teda lezeme do sípky. Sila. Do sila. No. Takže to... Jo, a ještě nese takhle jako portlem. Bude tam zrní? Jo. Houby. Hustý, teda asi bych neřekla, že tam zrovna poroste strom. Ale to nevadí. Jo, právě říká, že my jsme v silu a že tady najednou začal růst strom, že to je fakt divný. Logicky, je to divný. Strom by se tam asi jako ani nevešel. Oni moc nejsou, že jo, veliký, jakože na šířku. Jo, je maký, to se hejbe. Co se hejbe? Ty sila? Tohle. Jo. Dobrý. Melissa spadla. Chudák. Okej, proběhla jsem to, jo, očividně. Jo, tady máme nějaký... Jo. Trubky, do kterých se nesmíte jako dotknout. Třeba jsou žhavý. Žhavý. Jo, rovnou mi to i nabízel už escape, jo. Za to, že jsem jednou chcípla. No. Okej, ještě to tady máme teda jednou. A za chvíli se teda dostáváme už na strom... Který tam vlastně nemá co dělat. Má dost zajímavý větve. No, teda jako takhle... Taková jako trochu to vypadá jako ruka. To, trošku to, takhle mi rostl strom a takhle ta ruka. Trošku to tak vypadá, no. Ok, máme tady další teda to. Jo, tady máme nějaký větrák. Jo, to bude nějaká ventilačka nebo něco takového. Teda přitom... Jako kam mám jít? Mám jít dovnitř? Asi jo. Kam? Já jsem tam. Jo, dovnitř. A jo, my se tam dovezem. Právě. Dobrý. Hele, teď máme moc toho spoustu různých možností. Tady tady asi ne. Get out of here, you are not a farmer. Ano, nejsme farmář. Jo, takže dobře. Asi se musíme stát farmářem. Vždyť si to už nepotevřelo. A jak to, že se to furt otvírá, no, zavírá? No právě, že nejsme farmáři, musíme se jít podle mě převlíknout. Jo, tak, takže jdem zpátky. Říká právě, že tam nemůže tam jo, pleds shop. Jo, jsem tam právě tím směrem, že jo, my tam všichni stojíme. Již takhle to jsem taky zvědavý, jak budeme vypadat, jak farmáři. Budeme mít klobouk, to je takový ten slamák. To asi ne. Škoda. Hele, jsem tak vevnitř. Já jdu taky dovnitř. Zajdem sem. Již ty si vybíráš, jak budeš fakt vypadat. Jako fakt. Jo. Ježiši, nemáš jíze klobouk a je to hustý. Já chci být ale holka a ne kluk. Jak jako holka. Však každý má svoje vlastní. Jo, aha, to bude mít jenom to oblečení. Tak já budu teda tohleto. A klobouk nemáme, to je škoda. To je škoda, že nemáme ten klobouk. Okay. Ale hezky jsem si taky vzala montýrky. Jak jsme všichni v tom. To si myslím, že stejně, kdybychom si vzali něco jiného, tak nás zpátky jakoby vrátí, že nejsme stále ten farmář. Takže stejně jsme museli mít ty montýrky. Ale, get back to work. Jdem pracovat, ano. Prasátka! To je cool, ale ty prasátka tady v tom Robloxu jsou tak roztomilí, ale ne když umřete, samozřejmě. Fakt, ty prasátka jsou nejvíc roztomilí zvířata tady v Robloxu. Nevím, mně se to aspoň teda jako strašně líbí. To je jako pod náma bahno, který asi jako je hodně, hodně tekutý, bych řekla. To nechci vybavit zprostý, ale spíš to vypadá jako s... no něco. Jo, tady máme mlkvičky, který očividně už jsou dávno přezrálí.
Farma je plná. Jo. We need to get... Jo, musíme vylézt na traktor a to udělat to. To není traktor, zlato. No tak tam to bylo napsané, že to je traktor. Tak to traktor není. Takže nahoru. Tady máme kombajn, jo, kdybyste to chtěli v češtině, tak je to kombajn. Nebo si to fakt uděláte hustý. Oh, hustý. Nevím, jestli z vás, asi málo kdo z vás by na tom někdy jako v životě jel. Lidi, když na tom jedete, je to fakt hustý. A vůbec nic neslyšíte, protože je tam strašný rámus. No fakt. Ok, takže teďka slezem, dovezlo nás to hezky někam. A teďka jako... Můžeš vzít... Teďka mám jako bludiště. Musíš si vzít meč, mám si meč. Hele. Už tam běžím. A že se podle mě musíme prosekat. Jo, takže taková jako džungle, co se týče trávy. A že si můžeš samozřejmě koupit. No jasný, to já si teda nechám klasický. A když se budeme prosekávat, teda jestli vůbec. Oh, jo, aha, oni tady jsou totiž týpci, co mají 100 hápek a ty asi musíš zabít. Jo, aha, oni totiž po tobě jdou. Kudy jsi šla? Já doleva, teda doprava. My teda... jsme tady tudy šli jako někde prostředkem a nevím, kde seš ty, my jsme tady čtyři, víš? To nevadí, se někde najdem. No, nebo taky ne. Jo, řekla bych, že jsem šla blbě. Asi tak. Ne, už ten typ jde zase po mně, tak já už maky, jsem maky na konci, jo. No, teď jo, říkám, že jsem šla blbě. Ne, že teď je zajímavý, že já vždycky na to mám hrozný štěstí. Já nevím. A už jdou za mnou dva, do pršic, blbá ulička. Kašli na ně, prostě jdi dál. Jo, teď jo, běhám. A fakt je vtipný, že na to mám vždycky takový štěstí. Já jsem šel jenom jednou cestou. No jo, prosím tě, už jsem tady taky. Vidíš. Na to já štěstí nemám, no. Hele, kytky. Musíme to zalejt. Abychom mohli přejít. Zaprší. Máme vylézt nahoru po tom stromě a sebrat tady toho tu... Konívku. Konívku, no. Maky nezvej. Budeme muset tam mít všichni, nebo stačil by jeden člověk a sežení to? Všichni, podle mě. Sakra. Mhm, to si myslím, že mi bude asi trvat takovou jako delší dobu než ostatním, ale... Díky to jednoduchý. Ježíš, nikdy neříkej, že to je jednoduchý, jo? Tak, konívku mám. Ježíš, taková mini konívka. Jo, zase to je sladký. Jo, a ji třeba u tebe nevidím. Já u tebe taky ne. To nevadí, zalejvám tu vpravo kytku. Taky. Jo, začalo to růst. Takový divný, divný kytky. Jo, přes to můžeš vylást jenom. Divný kytky to jsou. Oh, žába! Taková obří. Přes tu radši skákat. Jo, aha! Jak vyplázla ten jazyk? No, tam se se musíš vyhnout. A ještě jak kvákaj. To je dobrý. Bože. To je okay, dobrý. Jsme okay, tu. Teďka kudy? Nahoru. Tudy nahoru. Hezky tudy. Je, to by se maky musela chytit dobře. Je, a Melisa to skopčila. Ty jsi ale vocas. My tady máme i včeličky. Ježíš, ne, strom. A maky spadla dolů. Ježíši, jak to? Já taky. Jasný. Já chtěl říct, že jak je to možné? No a najednou žuch. Žuch. Jo a už zase skip stage, ano. Děkuju, nechci. Tady někdo používá ten shift lock. Asi. Tak, tady. Takové, jo dobrý, už tam jsme, krása. Listy. Listy, které jsou vlastně ve vzduchu a mají padat dolů a po těch my budeme skákat. My jdeme do ptačí budky. Věř tomu, že to bude zase obří. Jo. To je v ptačí budce? Jo. Jako asi kdo dělal ptačí budku tuhletu, tak si musel mega vyhrát a byl s tím určitě strašný sraní. Takže já bych to asi v životě nedělala. Musel jsem na poslední spadnout. Já si zlegraci země, to už to není normální. To jsi nevyskočil nebo co? Ne, já nevím. Ale tady i dokuce žebříček a maky opět žívá. Už zase? Už zase. Ježišmarja, tohle je takové, to se mi nelíbilo, jak to bylo jakoby směrem dolů. To vždycky jako moc neskáču. Je, yeah. Je. Yeah. Dobrý, mám to. Jdeme taky. Asi už, jdeme, to mi připomínám. Ježiš, jak to byl Vendo za nás, taková ta pohádka s tím dubínkem? No, dubínek, no. Já, tak to byl dubínek.
Prostě takovej žalud. To byla dobrá pohádka. A něco takového mělo přesně jako na domečku, že tam měl i skluzavku a tak, to bylo dobrý. No nic, jdeme po včelkách, které jsou mega vykulený. A jdeme do asi si říkají, hej, co to je. A jdeme do včelího úlu. Hele, tudy. Já tam ještě nejsem. Jseš moc rychlej. Kudy teď? To nevím. Tudy. Jo. Ne, že bychom čekali na schvál. Jo, tohle vypadá trošku jak sýr než med. Ne. Jo. Dobře, tak ne. Sejr by měl v sobě děury, ne? To je pravda. Hele, klikni. A získáš deštník. Jo, já už jí mám. A máš... A meč už nemám. Nebo tu. Já taky ne. Hele, a máš platět. Koukej. Jo, to bych se neměla, to bych nemusela takhle to. Ta Melisa. Se úplně totálně točila jak... to vypadá hustě. To je hustý. Teďka to je zajímavý. Dolů. Jaká to bude trošičku na díl tohoto jo, teda. Jo, to bude takový jako na díl, jestli teda musíme fakt jako poctivě všechny proletět. Hele, jako nevím. Asi nemusíme, bych řekla. Těžko říct, jestli to musíš poctivě prolítávat. Co? Jo, poctivě si to prolítávají. Ty to neděláš? Ne. A kde seš? Nad tebou. Ale budu teďka hodně dlouho čekat, než takhle budu padat. A víš, co bude vtipný? No. A ještě to vrátí zpátky. Ne, to neříkej. To by byla sranda. Jakože... Ne. Dobrý. Ty máš štěstí. Maki sedí. A už moji umbrelu už nemáme, jo. Dobře. Teďka tady máme teda ty. Válce sena. Taký válečky. Když jedete třeba autem a okolo těch, okolo polí, tak tam jsou ještě doteď. Vždycky jim to tak dlouho trvá, než to dají vždycky pryč. Já jsem přijímal za tebou, takže jsme to zvládli. A teďka jako jdem zase směrem dolů někam. To je hustý. Kdybych to neměla tu blbě ruku, tak si udělám hezkou fotku, že jo? Ale ta ruka tam trošku překážela, co si budem. Chápu. A teďka jsme v slepičárně. V kurníku. Dobře, v kurníku. A máme teda vajíčka a vypadá to trochu jak voský oka. To teda. Ale zase meď si budem brát. Oho. Ježíš, tohle je takové úzké, to by mě zajímalo, co je tohleto, to je jako to bidýlko, po kterém jako se dostanu do kurníku. Možná. Asi bych bejt slepicí potom nechtěla chodit, vždycky večer a ale zase ráno. Finální stage, musíme zabít 4 farmáře, abychom se dostali do toho. Okej, tak mě to musí říct odkecat a pak si můžu vzít teda ten mečík. Zatím má jenom 50 HP, což jako není špatný. Víte, je zajímavý. No. Že ty seš na farmě, jen tak. A máš tady meč. A máš zabíjet farmáře. Musíš zabíjet. Počkej, ne, konvičku nechci. Vem si to prostě jako, proč bys měla zabíjet sakra farmáře? No jasný. Hele, ty mě všechny zabíjíš. Já mám jen jednoho. Já ani jednoho. Teďka jednoho mám. Teď mám 2. Tak nám je vyžral ten kluk. Jo, 3. Ještě, mám to. Já ne, já mám 2 teďka. A mám málo hápek. Já umřu, Vašku. To dáš. Teď já mám úplně minimum hápek. Už jsem mrtvá. Sakra. Spavnu se nebo ne? Jo, spavnu, tak dobrý. Máš je furt? Mám furt 2 ze 4, takže dobrý. Nevím, všimli jste si, já je zabila, už mám 3 a prostě tam furt byli, nebo já sekám a furt tam jsou. Ne, on mi ho vyžral, to je potvora. Ne. To je pěkně nefér, co, když jsou tady lidi. Jo, teďka Melissa mi to vyžrala. Jo, v pohodě, všichni se tam dostanou dřív než já, že jo. Mám konečně 4. Parchanti. Dobrý. Dobrý. Teď sedím. Sedíš tam, jo? A sedíš tam poslušně? Jo, s mečem. S mečem. My jsme to teda dali? Jo.
Pécka, krása, lidi. Dali jsme to. Já bych to tady hezky ukončila. Ano. Teda ty meče mám takový veliký oproti tobě. Ty to, jak to, že ty to máš tak jako dole a já takhle nahoře, když si sedneš. No to je jedno. Samozřejmě nějaký obička tady jsou ještě dále. Tady to ukončíme, ale doufám, že se vám to líbilo. Určitě si to taky zahrajte. A pro dnešek farmáři už jsme skončili. Takhle. A mějte se krásně a čus. Čus.